Teleobjektiv ten používám poměrně ve výjimečných případech, když se k tomu člověku nemůžu dostat blíže a nevadí mi to, že nemám to prostředí tak, jak bych chtěl. A nebo kdy chci toho člověka, kdy je tak zajímavý pro mě, že ho chci vyfotografovat i jako portrét samostatný. Nebo do nějaké série případně. Jsi namluvil tam? V takovýchto malinkých stísněných prostorech používám nejraději širokouhlý objektiv a to samozřejmě 20 mm, protože tím tam dostanu co nejvíc prostoru a toho člověka tam mám taky, že jo. Ten je většinou v popředí a krásně mi tam hraje s prostředím, čili takové to prostředí taky není možné ani opominout, protože je velmi, velmi atraktivní a zajímavé a fotogenické. Jsem se dostal na vysoké škole na Strahovských kolejích. V podstatě tehdy jsem zřejmě viděl, mám pocit, Zvětšeninu od Antonioniho a tam mě zaujal příběh fotografa. Potom jsem viděl nějaké výstavy se sociální tematikou, fotografie Cartier-Bressona a to se mi zdálo, jako, že by to mohlo být pro mě životním osudem. Ty lidé na pomezí společnosti, nebo jak mnozí říkají, lidé na okraji, jsou podle mě velmi fotogeničtí většinou. Velmi zajímavé osudy mají, jsou bezprostřednější, daleko otevřenější, lépe se s nimi komunikuje a po fotografické stránce podle mě nejzajímavější. Nejradši používám objektivy širokouhlé, od 20 o 20 mm po 35, což je takový střední širokáč. Pokud fotografuji nějakého nového člověka, tak ho samozřejmě chci vyfotografovat v jeho prostředí a k tomu se širokouhlý objektiv hodí nejlépe. Umožňuje mi to také daleko bližší kontakt s tím člověkem. Začít dělat reportáž je víceméně otázka psychologie, otázka charakteru člověka, jak se dokáže s lidmi domluvit, jakým způsobem na ně zapůsobí, jak získá jejich důvěru. Koptě. Tuhle ta fotografie, to je z posledně, viď, asi před měsícem, co jsme tady byli. Nádherný světlo. To není ještě měsíc. Je. Už je měsíc. No. Můžeš na mě, prosím tě, sem mrknout? Takhle, to je ono. Dobrý, bezvadný. Já vidím. Co? To já vidím aj na pípu. Já vím, že vidíš dobře. A takhle jste mě ukázal, já jsem vás vyfotografoval předtím. Můžu, jo? A potom si namluvil tam v Knišperku. Sakry, když já zapomínám. To je moje babinka, tohleto. Lupská, nejstarší úplně. Téměř moje nejstarší milenka, jak bych řekl, fotografická. Já bych potřebovala pořád tady někoho, abych nebyla taková smutná. Vy tady máte babi toho Rudušmáta. Jak říkáte, ta sprostá nádoba. Teď on je obrovský vtipnej chlap. Tak promise, že si se ho namlouvám, že ho mám potom. Jestli to není pravda náhodou. Jo. Dělaj furt srandu, babi. Prosím. Skvělý. Dělaj furt srandu. Ještě trošku víc na světlo, můžete, babi? Ještě trošku víc otočit. Jestli to jde ještě trošku. Ale, dobrý, bezvadný. A ruku dejte dozadu, ať jsem cecky vidět. To kecá zase. A je, to znáte, sprostá nádoba. No on je tedy. On je tedy, že jo? Já si myslím, že všichni lidi tak trošku jsou ještě dětmi
a vy je musíte samozřejmě do toho dětského období trošičku dostrkat a dostat a potom se samozřejmě daleko snáš fotografuje a je pravda, že přitom musím používat různých triků, no triků, těžko říct, ale používám někdy i sprostší slova nebo vtipy a podobně. A uvolnit je, to je důležité. Když jsem poprvé do Rumunské Moldávie přijel, tak jsem se ocitl úplně v jiném světě. Proti naší civilizaci velmi, velmi zaostalém, ale srdečnost lidí, kteří mě přijali za svého velmi záhy, mě úplně pohltila. Mohl jsem fotografovat, kdy jsem chtěl, jak jsem chtěl, proto vznikla tato moje osobní publikace, a která je vlastně i vyznáním takové jako úcty a dá se říct i lásky k těm lidem z Moldávie.